perfektní ryba, bomba, koukni na něj. Ty vole, je to tam vidět. Jo, je to tam vidět, to je nádherná ryba. 170. Nemá. Co? Nemáš většího. Já jsem měl větší paličky. Nevěř tomu. Ale jo, možná jo, ale. Není. Super. Tohle video chci až to. Agnia, to by se sem nechtělo. To by se chtělo jinam. Jen to přiznej do toho videa. Mistr lovec si bere rukavičky, chystá se ho vylovit, kluka z vody. Tady je to zapletený. A že ho nechává vody, to je schválně, aby se s ním ještě jednou zabojoval. Tak. Tě poprosím, se s tobě hodím bombu, jo? Mám ten telefon. Se bojíš, že spadneš? No nebojím, ale nechci si zamazat, víš? Tak to je telefon v kapse. Yes. Bereme si rukavičky, vidíte to? Jo. Pořádně upevnit. Jdeme ho vyndat. Už bude na féru. To by nebylo dobře. Ryba je pod lodí, jo. Viděli jste to? Nádherná ryba. Úplně úžasná, koukejte, ta palice. Ještě to nevzdává. Já jsem měl větší tu palici, Agni. Prdel vody. A ryba se vytahuje do lodě. Koukněte, ta hlava. To úžasná hlava. Ty ji budeš rovnou pouštět? Asi ne, vyfotíme, ne? No, já si myslím. A ty vyhákneš, co když se ti smykne? Nesmekne. Krásná ryba, moc krásná ryba. Tohle v televizi u Wagnera neuvidíte, že to taky takhle bolí? Smrdí ti z pusy šánku. Koukněte na to tělo. Úžasná ryba. Úžasná ryba. Tak, máme ho. Umírám na dech. Vypnu video? Jo. Tím samým? Mhm.